Šli po ní dál pod společný jméno. Rozhodli jste se spojit své životy v pevný svazek a slíbit si věrnost a lásku jednoho ke druhému. Předpokládá to ten nejhlubší vztah a vědomí odpovědnosti jednoho ke druhému. Udělejte proto vše, abyste na dnešní den vždy vzpomínali jako na jeden z nejhezčích dnů ve vašem životě. Hlavně na vás bude záležet. Zda si dokážete společně vytvořit klidné místo tady na zemi, domov pro sebe i pro svoji rodinu. Važte si proto jeden druhého, přistupujte k sobě s úctou, prohlubujte svůj vzájemný vztah, buďte jeden druhému oporou za každé situace. Štěstí totiž nespočívá jen ve velkém bohatství, ve velkém blahobytu, přebytku či pohodlí. Štěstí je především ve vás, ve vašem férovém jednání, ve vzájemné toleranci a vzájemné pohodlí. Společný vztah vyžaduje odpovědnost jednoho ke druhému. Nebuďte proto sobečtí, schovývavě se snažte posuzovat své drobné nedostatky a vzájemně si pomáhat. Lhostejnost a nedůvěra dokáží náročit přátelství, ale i lásky. Získané společné zkušenosti naopak pomáhají překonat mnohá úskalí a pomáhají vytvořit klidnou a harmonickou atmosféru. Žena a muž jsou v manželství rozhodnutí. S tím také přistupujte k řešení rodiny tak, aby každé vaše důležité rozhodnutí bylo výsledkem společné dohody. Jen tak budete jeden druhému oporou a přítelem. Manželství totiž přijdou nejen z lety, ale bohužel i nezdá. Pokud je dokážete překonat společně, bude váš vztah. Mezi radostné povinnosti rodiny patří samozřejmě péče. Péče o děti i o jiné. Vychovávejte své děti s láskou.
proto i jim nadále patří vaše jistina. Vážení spolu, spousta lidí vám bude přát do dalšího života všechno nejlepší. Dovolte proto, abych i já vám popřál v manželském svazku hodně štěstí, pohody a životní štěstí. Ať vám společný život připadá vždy tak krásný, jako je dnešní den a krásné prostředí tohoto darovanského dne. Přeji vám, ať se vám splní vše toho společného života čeká. Vážení snoubenci, žádám vás o složení manželského Táží se vám, pane Petře Procházce, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou Simonou Šestákovou. Ano, děkuji. Táží se vás, slečno Simono Šestáková, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Petrem Procházkou. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje české právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatné začátky. A já prosím, abyste si vyměnili prsteny a dali první manželské políbení. Thank you.
Thank you.
Ďakujem.
Mě to sebralo, já jsem to chtěl říct. Ale to ti do toho, to se nejmo. Tohle mi ve hlavě.